máte ruce. Jedem? Tak. Do prdele. 3, 2 prd pásne děti, jo? Tak dělat cestou. Lajnu, cestou, ne cestou. Jednou lajně, druhé lajně štěk. A jebou si věnce, hurá na potek. Už to někde za tebou je. Ty jsi to měl já? Aha, ty vole, to je pičovina. Žili byli děli bábka, děde goral, bábka nal.